Dobrý den. V pátek a sobotu ve dnech 9. a 10. prosince 2011 se za účasti házenkářů SK Kuřim uskutečnil házenkářský turnaj veteránů a veteránek v Brně Bohunicích. V praxi to znamená, že se mohli zúčastnit hráči a hráčky 35 let a starší. Byl to už druhý ročník. Hrálo se v obou sportovních halách klubu Tatranu Bohunice. Celkově se ho zúčastnilo 220 hráčů a hráček ze Slovinska, Chorvatska, Polska, Slovenska a Česka. Dvoudenní zápolení znamenalo celkem 43 utkání, kdy každé družstvo odehrálo 4 až 5 střetnutí. Nejprve se hrálo v mužské kategorii ve 4 skupinách po 3 týmech, a jak to bylo s ženami, nebylo předmětem našeho zájmu, neboť SK Kuřim vyslal družstvo jen do soutěže mužů. Natočili jsme několik utkání hraných 1x 20 minut v první den turnaje a již jsme je uvedli v záznamech v předcházejících vysíláních v závěru minulého roku. V prvním utkání nastoupili kuřimští proti slovinskému predvoru a sehráli s ním naprosto vyrovnanou partii, také s vyrovnaným výsledkem 9-9. V konečném pořadí se ukázalo, že remízu uhráli s druhým týmem turnaje. Ve druhém utkání se střetli Slovinci z Trebově se Zetorem Brno a vyhráli 13-3. Ve třetím se utkali domácí Tatran Bohunice se Spartou Praha. Hosté začali utkání velmi sebevědomě a po celou první půli měli mírnou převahu, ale špatnou mužku. Domácí naopak více bránili, navíc dostatečně účinně a s rychlými přechody do útoku a zakončovanými přesnou střelbou se ukazatel skóre pohyboval jen v jejich prospěch až na skóre 8-0, což nevypovídalo však o stavu na hřišti. Ve druhé části však Sparta s domácím Tatranem vyrovnala i co do úspěšnosti střelby, takže se konečný stav zastavil na stavu 12-7 pro domácí. Ve čtvrtém nastoupil SK Kuřim proti dalšímu zahraničnímu týmu, byli to Poláci Laziska Górne, a sehráli velmi dobré a pohledné utkání se šťastnějším koncem pro Poláky 11-10, a to odpovídalo i průběhu bojů na palubovce. Tím se stalo, že SK Kuřim byl zařazen do skupiny bojující v sobotu, když jsme tu již s kamerou nebyli, o umístění na 9. až 12. místě. Kuřimští ho sehráli se Zetorem a vyhráli těsně 9-8. Takže nakonec jako vítězové sehráli poslední utkání turnaje se Spartou na vítězné vlně poměrem 8-5, což jim vyneslo celkově 9. místo. Turnaj vyhrál Tatran Bohunice, druhý skončil slovinský Predvor, třetí byla slovinská Trevlje, čtvrtá skončila slovenská Stupava, pátá skončila Slavia Praha, šestí byli Poláci Laziska Górne, sedmí byli veteráni Nových Bránic, osmou příčku obsadil Majlond, devátí byli Hoši z Kuřimi, desátá byla Sparta Praha, 11. chorvatské Vinkovsky a 12. skončil Zetor Brno.